Stalo se to uprostřed horkého léta. Jasně, že můžu řídit. Já můžu řídit. Protože hůř než když jsi řídila ty, už to dopadnout nemůže. Viděla jsem celý svůj život. Od konce až po samý začátek. Úkol dnešního dne zní splnit si všechna přání, které jste si za života nesplnili. Rafaeli, úkol splněn! Děda Mac přešel na druhý břeh a je tady nadšený. Čtvrtá misky, pozor! On už pije z misky. Cítím k tobě bezpodmínečnou lásku. A nevím, jestli je to tím, že jsme tady, ale chci s tebou tančit, zpívat, smát se, hodně se smát. Dříve než byl stvořen svět, dříve než byl stvořen svět, co bylo místo něho, co bylo místo něho, Bůh sám tím místem byl, Bůh sám tím místem byl, věčné slovo jeho, a věčné slovo jeho.